Ne, nejlepší bylo. Ty si to nahráváš! Nahráváš si to! Nahráváš! Bude pusto. Já nevím, jak to to jmenuje. Zase všetci ho bloknú do piče. Já pak unmutnu. Keď sa to na Skype púšťalo, tak sa nemal kdo bloky. Ne, no to bolo pecno. Jo, no jdeme na Skype. Zavolajte mi na Skype. Já chci skypovat. Skype. Kámo, oni mají ještě 80 vteřin. By si povedal niečo? Aby ťa bolo počuť. 4 ozvený do piči. Kámo, jak v jaskyni, hej. To hej. Jak v jaskyni. Api? Pusto. Pusto. Nice. Nice. Držbu. Elitka. What the fuck? What the fuck? Nahrává si to! Nahrává si to! Nahrávaš si tento rozhovor, zapýtám! Ty kokol! Na toto natáčať na YouTube! Aby som ti dal na piču! Na čo to dávaš na ten YouTube, ty debilko? Budeme ťa zavolať! Čo? Čo? Oh my god. Jsem dan. Nahrávaj si to. Uvidíme, jaký si být kardem. Ty vole, vůbec za něco se chodí na pugnu. Holy fuck. Ale ze začátku build. Asi regen proti tomu Volkrovi hádám. A... hádám, že... když možná půjdu s fake a půjdu nul talisman. A mám nějaký staty. Vidíme Matyáša na carry. Alchemistu. No, on teďko viděl, jak týpan trefuje za alchemistu, když jsme hráli mi ranket. Takže... jde taky testovat. No ani pojedu takovou ofenzivnu, hej. To už vidím do piči. Tak jo, no. Nějaký tryharder, nebo něco. 500krát už to mali zahrát. Lene, jen si to popom. Podle mě. Nahráváš si to! Ty kokot. Hej, ty chceš napíšet já? Do mě. Vardu? Tak gangové mě asi budou, hádám, no, ale nevím, jestli mi nějaká Varda pomůže, když půjdu ve smunku, ale nějaká sem možná, no. Ne, gangy by se měli hádat, potom nějaký centrin, nebo blokněm kemby. Teraz je, to nebude to hádat. You fucking lost. Proč jsi použil tu klaritku vtedy? Ne, to si nepamatuju. Tu klaritku musíš zmášnout dvakrát. Aha, takže jsem ještě... No to je to horší ještě. Vůbec nevím, jak se mi to stalo, ale to je jedno. Whatever. Počkej, když se ti zrušil smoke? Tady nikdo je. Ajajaj, papi. Tak tam nechoď. No, asi. Na to je medveď. Ano. Ráda. Ale možná to iba medveď, víš. Jo. Vlastně, išlo takto. Takže jdu... tady. To může to být, víš, iba bych stěhol kruk. No však. Jdeme ho zabít? Big playeri to tak dělají, že? Já to nezabijem, ale... já mám šipko, ale to je na to. To je na píču. To nezabijete prostě, no. Aha, tak tu je trilinka. A je to jo. Tak to je dobře, ne? Já nevím už. Otankuješ to s tím sprayom? What? A tak medveď má 400 AP, tak by sme ho mohli zabiť, ne? Môžeš hodiť koktel na medveďa? Na... no, to je pusté. Jenom na hera. Píči, tam je to smoke. Bacha už má sunstrike. Jo, idem pomôcť. Holy shit, ten retard proste si denajuje, jak chce. Jeden půl a druhej mlatíte toho medvěda, jeho skurvenýho. Mě tady nehrá své týpek.
No vůbec nevím, jak se to jede vůbec za tu pugnu. Mám sečku, Včku a Vardu. No tak to jedu dobře. To bude sranda ta ofinka, ty vole. Má tu ťahaj upreč. To se tak děje, no. A je to ono. Počúvaj, Marta, vzdávaj si prvé Včko za to zlo, hej? Na prvý stol. Jo, no, když jsem proti jednomu, tak... jsem... slučné ability. Ale půl to tu. Jsem to nezlabral, protože jsem si myslel, že prvou agro a budem potřebovat saveovat, no tady ne. Týpek jste si vyvolal, jo, týpek má novýho medvěda, no, tam to měl moc naštovaný, no. No, no. Okej. Never mind. A pozor, pojďo. Vejď, já vidím. Zkusíme na midis. A po, daj aspoň dvojku, choj si dát dvojku, choj dát dvojku. Abo keby som ho osnajpril. To ten retar má nějaký moc attack speed. Jo, má rukavici. On jde midasku hnedka. Na tom minu by se hodil nějaký šípec. Ok, tak pomeň. Ty on tam hodí dva útoky dřív, než já hodím jeden. Lol. Seriózně. Rukavice dělají své, no. Však je to 15 oh. Attack speedu. Jo, moje izbe jsou starý. Oh my god, nemůžu nic tady na tady tý lejně moc, mám 9 creepů. Ani už špatně. Serióznější pečka. Oh. He dead. Polcvek. Ok, pěkně budi, dobrá všetka, díky. Nice budi, oh my god, ty jsi hráč, chlapče. Ty jsi hráč. My jsou mi supporti všetci, bacha. Je tam noč, tak ne? Tak teraz už áno. Majú smoke jeden. Lebo ho neminuli na začiatku. What? To sa nestalo? Ja vlastne neviem. Hitujem taverky. Kde je runa? Nahoře haste, easy. Jdeme zavím medvěda. Jdeš si potom? Jo. Ten nejlepší runa ve hře, holy shit. Ten medvěd? Bude zabít? Chlapci, mám tu medvěda. Ať mi dá koreně, jsem. Já to na něj možná... mám běžet? Myslíš, že s levelem 4 ti dá kořen, jo, nějaký? Čo nevím jak. Já nevím, jako to je, ale to nehrál na to. Go ho, go ho! Ne. Daj mu dát slovo. Ještě jde misu, supporti. Chlapi, na budouce mi dáte dead. Bylo, nevidím nič. Am I dead? I'm not dead, but he is dead and I survived. Okay. Holy shit. Ne, I didn't survive to really. Like, you can't do shit, dude. Matiáš, jdeš tam, potřebujeme potankovat taver. The blood, they can't do shit too? What? Stable, man, stable. Your little tower is under attack. On mě asi vidí, hádám. A on od tebe vůbec nemá care, bude, hele. Tady. Já nevím, tady teda opravdě, tady. Ale... no. Máš být dasku? Dobrý na těhání. Je, běk, nedávaj mi, hele. Tomu ještě hodin šipku na dobrou noc. Ta nahraz od toho schroného medvěda, ty vole. Omg, oh, generator prostě vysílá z toho útoku, když já pošlu jeden. Come on. Ok, stahuju útočaku. No, a já to musím asi stěhovat. Všetci to musíme stěhovat. Na polepnu to nám. Mohli byste udělat nějakou přepadovku, nějaký counter gank? Tak já schválně budu baitit. A ne, že mě necháš... Ember je už šestka.
Typa mě rozjíždí trošku, aha, ale... Jož, tak pohodil jsem. Pohodě. Stává se. Já si to vezmu. První prostě. Já ti dám napít. Kdo chce napít víc? Asi ty. Jo, tak proto mě viděli, moment, kde? It's clear to me now. Chybí Voker. No fuck me. Pušu taverku. No, to nemůžu být sám na lince proti druidovi, oh my lord. Jak chodí tam na to vlastně? Ten Ember je tak zlý prostě, no, prehrávám. Gangou mě? Ne? Dobrý. Je tu Bane, nám jde. Možná je lepší tak, hej. Zabitý? Jo, tak pojď. Saju. Misu Ember. Ten růz první, jak mi dává furt, ty vole, že to je trapný. Máš to volno. Tak dává růty furt prostě. I creepům to dává na prdze, ty vole. Smutný. Beru taverky. Když to pošlu ruku. Ne, já to nechám na Dinaj, holy shit, co to je? Aha, chlapím. Kde je tu wave tam? To jsou krtení. Tak ty jsi byl ale dobře daleko, no, s tím Timberem. Ani o tom, on... Co mě nevěděl, že tam jsou další. Tak jako, oni ho tam nenechají, to kadíčko. Ne, ježi, já jsem retard, já vidím, že dá Sunstrike a běžím furt rovně. Come on. Ah, oh, fuck me. Nevej. Bere na menu. Okay, tak pušem top. Já jdu mekanc rychle, OK? Jo, to se pohodl. Potom Agani. To můžeš stále si jak. Já nevím, jestli mám mít mana botu. Asi jo, to by asi nejlepší. Já zabavím, hej to dedečku. Jo. Já mám smoke. Spawnul se, Roša. A môžeme ísť na bot, ak chce všetko. Išlo by sa. Ja moc nikam nechci, ja bych rýchle chtiel na farmy v Mekan, zviš. Jak sme Mekan asi? Medved chybí aj ten blondiak. Skúšam to. No vodem dolu teda, som tady. A neviem, jestli nieco vymyslíme. Ale jak jsou za jeho space někde, ještě dva, ok, create them space, rozjíždí ho zrovna. Má 5 sekund. Daj. Aha. Já skápem. To je v piči. Jo, service. Nahoře Voker s druidem. Žiju! Dva jsou nahoře. To push. I never die. Your middle tower is under attack. Tak to bylo. Ukryl máme dašku. To už. Ne, na mě byl Sunstrike, na mě dali všechno. No, tak on, nevím, kolik má 20? Něco takového toho. 30 sekund to má kundom, myslím. Máme za bol. Ah, beru mě dole, jsem dead. Nice, ty vole. Pojď tím odsaď. Sorry. Přijdu za botu, kolik vás mám na botu? Já mám jednu. Já mám těž, no, takže mám vypadat. Já budem na těž, mám na botu. Bacha, oranžový. Já vím, tady je druid s Vokerem, no, to mi nedá. Ale boys. Já tam jdu. Hej, mám už a já konečně šestku, tak idem. Já jsem osmička, chlapík. Já devět. Devět. It's okay. Kámo, já jsem byl na offlinke dvojka, hej, na té minutě, do piči. Týpek jak Haras s tím druidem, to je úplně trapná postava. Don't worry, we kill him now. Já mám účku, ak dačo chlapi, tak povedzte, hej. Já vás dám do invizby, jak pán. Ale týpek furt chodí, ty týpek furt chodí v tý range formě, ten skoronej druid. Jo no, to je špatný, že on teďka dostane genka, přijde na to. Počkej, že jo. Hej, postavím Aquilo. Go!
To Volkra. Ten je mrtvý. A on ještě ten medvěd, ten damage. A, dobrá gryva. Měl spoteného Matyáša, tak jsem už nemá, hej. Já jsem mě nemusel botlet hát, tak mám regeny v prasu. Jo. Para bot, no. Ok, vyměníme. A furt nevím, co za botu, jestli mana. A, mana botu, jsem něco nic jinýho, jako moc není dobrý. Takový damage. The enemy's top tower has fallen. Tak to ne, já to nějak nemůžu dát dobrý, jsem si zkoušel, že to na něj jde, Warfit. To musíš se vedle něho postavit, tak. No jasně, no, ale tak to zase jako těžko se jim poběžím třeba po dvě. Jo, jo, jdeme na bod, ne, všichni asi. No, kromě mě, no, jinak to nějak nemůžete asi. Space created for Alchy. To se dělá, nebo? Já dělám Meka. Ok. Ty jděte, já nevím, Forsky, tady ty itemy. A my děkuji, jsme jich vypli. A hlavně Vardy, ať máme furt. Ale nechci jít na ten oný, tak kdybychom to svět jako... Já teďko nemám port, ale no. Pušněme. Ale bot. Oni nemají Vokera, tam dělá nejvíc, jako. Pušněme bot. Koupíš jsem trény s tím Dazlon, prosím. Vokera je na to, yeah. Takže pohoda. A já si jich zoberám potom. Albo jich zoberám. Go Tavers. Hej, ještě vás na bot, ne? Pokud se tam nenaportil Voker k vám dolů, to by tam neměl být. No a lež také na Ancient, tak takže to nedokuju. Back. No já si myslím, že byste mohli klidně dál, když lež také na Ancient, tak no. No jsme tady tři. My jsme dali Tarko, ale můžeme být spokojní. A jo, jo, voda. Že jak chceš to? Mhm. Bude, jak se pošle ty centry, jsou vyhozené. Můžeme jít dát jo, neho. Pojďte v medvěda, medvěda, medvěda. Oh well. Na to půjde asi 12 a jsem mrtvej asi. Pojď ho. A máte tam ten dole, tam je jediný, kdo tam je. Já. Tak zabijeme medvěda. No. Jsou tady 4 prostě, pošlete. Tak ani medvěda nedáme. Nemá něco tango? Nemám tango. Hej, čo se stává na support míranu? Mana bota, Forska a tak. Hoď manu šedě. A Blink? Tak jako Blink taky no, ale to je takový na hovno, než máš nějaký itemy. Jako určitě dnes první ten Blink. Ta Forska Horti je semka někdo. A oni Vetrák. No, no Vetrák je taky dobré, jo. Takže by nešli to pusnout, jo? Že by šli dolů defovat, jo? Jo, oni tam úplně všichni tam naportili, no, protože oni by... Ne, to bylo škůry, kurva, všede. A já nevím, proč nemám v něm věci, by the way. A já... Ty vole, skurvenej Bane, on tady má vision, nebo... A já jsem si ho ani neposílal nějak. Tam byl na Timbersava, že jo? Ok, pohodě. Tak nám budu se mi polesit. Posílám to. Počkej, já tam nemám věci, kámo. Už tam máš? Už teraz je. Hej, jdu, jdu sem. Já dám účko, jdeme jít, alebo čo? Mohli bysme. Ale nikdo. Počkej, teď. No tak já se ještě nemůžu moc fajtit. Hej, pojďte, pojďte, pojďte. Já pušnu toho pod. Dobré, no. Ale jako jestli mě viděli na to půl. Oni nás viděli, viděli nás. Já mám smoke, to je můj smoke. Zrušíme jim a jdem back, back. Takže smoke nemaj, berme to pozitivně. Toho kurýra chci. Pošlujte si kurýra. Tak. Tady je Varda. Oni nás asi viděli. Hádám. Já jsem si myslel, že i když tady... neviděli asi ne, tady. No já jsem farmil na topu, jako ne vás, ale asi mě viděli. To jste to zapli hned, to je dobrý, to je dobrý. Já ho vypnu, já ho vypnu. Dostávám kombo trošku. A já saju dost na nic. Dal jsem tam ještě všechno, ale jestli to bude stačit. Dá se i tak, no. Čeku, styká a zabij tohohle. Hm, tak ne. Odjebala jsem mi obrát. Na 9 HP. Jo, no. Stačilo cokoliv, no.
Jakože mohl jste... A já jsem to spadil, já jsem psal medvěda, vole, Gretar, jsem misklik na něj. Jakože mohl jsem jít sám, až bych dodělal ACčko, jak zajímavý chybí kousek, no a to ale... No my jsme vyhrali ten fight, on mě se odjebala obrazovka na to probíče. Nechápem prečo, ale... Já nevím, co ty kopuru, asi jak háč teda, že? Logicky. Ano, VK bys potřeboval určitě. Protože... Myslíš, že VK bys spíš, já nevím. Tak jako máš 800 HP, no. Tak s Aghanem budu mít tak 1200. No, 1100. No, možná těch 1200 no. Asi. A co chceš říct? Plus budu mít Chillgrave. Akorát prostě na Aghanem tě nepomůže, že dostaneš koucné 50 hitů, který tě zamrazí. Bude, já to no je no, protože mě chybí kousek do hyprostu. Já, ale tak, aby si nezabudil. No arrow animation. Už je zpátky. Go. Nejkomu. Když tak to pořádám. To dáme nějaký. Rošana by to mohli dát. Invis. Já si to vezmu. Já jsem dobrý. To medvěda? No tak já mu dám šípec. Aby čekaj, že jste tam trávě jedno. Jdeme už fightit, alebo jako. Ještě, už má ACčko, tak můžeme jít 5 man asi, teďka máme silnej fight úplně. Dávaj ho. Já mám po. Tak ale když on mi dá ulti, když už jsem v invisu, tak to asi ne no, vole, díky jdeme za to. Ne, jdete tam dost. Jestli tam šet. Podrž si to na Matyáša nějak, ono. Já, je slabý. A až jako oni tam jsou 4, že jo, jako, a nemají ulti Bainovo. Tak já tam asi jdu. Mira na ulti a jdete, ne? Šedě to tam rozjede. Šedě Vardu a go. Aha, oni má... Free kill Baina, hej, ale Šedě. O, oh, dobrý. Šedě, nech to tady bylo Šedě. Nehaňte toho Embera do píči. Oh, fuck you. Hej, ten Vokr tady vás tou dobro exekuje. Šedě mekáč. O, oh, dobrý. Já jsem to chtěl naposled. Na poslední chvilku. To se vám to vyplatilo kokotit za kapa 4 za karíčko, ty vole, buzíci to je pí. Morfit. Morfit. A potom Kongona vysadla, keď máme Alfenčko. Mohli jsme na Kongona. Kocie, dáme tier 3, či tier 2. Dáme tier 4 rovnou čaku. Čiže chceš manu? Jo. Ok, ok. Maj se hrou, bro. Tak... Hantíš, když jedinej živ, jak byl tady. Tak víš, jak zkusil, kvůli maně. Let's do just. Jo, pěkně jsi mě rozděl. To jsem se odrátil. Já mám hrozný lagy ve fightu občas, jo. A, got it. Papi, co půjdeme asi na toho Timbersala druhé? Nějaký pipe? Papi, zabereme pipe? Pipe, no, tak je. Bloodstone, ne? Tak po Bloodstone, ne, myslím. To tak? Ne, jaký řekl po Bloodstone. Ale ten Bloodstone mi prostě na to přijde úplně nejlepší. Tak dáme Bloodstone. Pojďte mi teďko teda. Jdeme to kongru? Nechceš no, však půjdeme, jenom to odpušnu. Okay, okay. A to jako vždycky vole, když chceš něco udělat, tak musíš odpušnout linky prostě, protože jinak to je nápadný. Aha, okay. Teďko jsme trošku nenápadně s Chuckem vykoukli, okej, okay, nevadí. No tak oni jako s... Nevadí. Space created. Tak necháme jim asi to. Aby bysme to mohli glyfnout a naportit tam, když dáme toho roše rychle. Já tam běžím už teď. Asi takovej damage zase nemáme, aby jsme dali. Nemáme portě. Aha. Tak tam asi nemá smysl ani jít, já jdu na mid. Dáme jo. Mají porty. Na mi duše je Invoker. Matyáš, tu máš farm.
A nevím, já jsem si to chtěl staknout. Já to staknu. Rychle dojdu do farmy. Pledou mít, asi. No, můžeme fight na videu. No, ale jsme asi měli. Oh my god, tady běháme Gretar tyko po mapě. Dávám účko. Pojď tě pěkně. Mečka, mám investičko. Tu bejnu nějak. Já tam jdu. Saju, saju, saju. It's okay. Mek, už mám ten Aghanims. Já tě tam napij, budy. Nice, to. Your top tower is under attack. Berem taverky. No reflection on you, you understand. Jdeme hydro. Your top tower. Můžem to jako. Hlavně by se mohli asi. Protože můžem to nahitovat, když nás to pugnu. Tak jako postrašit. Dobrej stun. Víc než nahitovat teoreticky. Asi dáme věš a pak bych šel pryč už. Jako sice máme Aegis, ale netřeba to drownout. Já si to radši vezmu, běž, běž. Jo takhle. Oh, wow. Dostal jsem fokus trošku. Nestihl jsem nic použít, ok. Nevadí, nechte mě tam chcípnout jenom. Běž to back. Však pohodně. Já jsem trošku se... Tak to je dobrý, ale jsem tady jakože za Embraza, tak to není zase tak... Jo, tak... Jako sice máš víc temu než... Jako ta verka má stovku, jo, takže no, to... jako to je worth it, no. Možná to denajno, jestli budou blbý. Takže to asi ne. Regeneration. No, teďko půjdu to BKB ještě. Přeci jenom na ten cold snap, no. A ještě jsme jim zabili i ty oného imperativy. No nejděl. To mi tam nejvíc nasekal asi. Mi tam dal tisícovku, no. Nevím, no. Já mu nic neberem, pokud má ten 4 jeden. Nějaký ne, no. Tak já dodělám backup a pak no, si můžem dát na ten mid, ty raxi, no. To, toho Bešra v tom. Máš v tom Bešra a Ogre klapku. No já vím. Taky on by ten... Taky by ten fight bych to možná otočil, no, mít ten Bešr, ale... Tohle? On je jedenáctka. Matyáš, ty jsi skapal teraz, alebo jako to? Nás, já jsem neumřel. Já jsem umřel jen jednou a tak mě nahoru chytil ten Bane. Do Invisu. Když už jsem byl v Invisu, no. Já trochu jsem nepochopil, ale it's okay. Pojď ho. Jakože takhle, no, proč běžel ty vole? Jakože, čaku, stražil jsem Aegis, no, předtím. Ale tak to jako nevadí, protože ten Aegis je, že jo? No, tak já motion recept, pak můžem asi... Pušíme to botovou anonit. Jaký bych řekl. No, jestli tam nezakapete, což jak to koukám asi jo. Ty pána. Pušu, víš jak. Pojďte. A dáváme bot? To bych možná mohl jít ty blinku nějak, no. Já jsem chtěl dát to back abo, než půjdem je spušnout. To mě až do toho tak nechybí. Tak pojďte back, pojďte back. Nebudem to. Nebudem to nějak to zase. Pak to v klidu ukončíme, dáme bot, pak to udáme přes ten mid, tady už je prakticky mrtvý. Já to backup dám jako v minutě. Doslova v minutě. Jdu na mid. Farmin taky. Tady mi skončila sentrina teď. Kde? Na midě? Mhm. To je hustý, jak ten Alecha bez tý ultiny je docela jakože useless. Asi ní úplně upní. Je to tak, no. Chceš to tady steknout ještě? Bych asi mu. To možná mohli steknout ty naše, no jako můžeš, no. Ale jako stakovat jejich... To už je drzý, no. Jako hodně, no.
Oni s tím kontrolem, co mají nás tam můžou punishnout, no, tak snad ne. Možná to brali vůzky, ale chce to nikdo. Ty to máš, já ty máš boty, vem si to. Já no, radši to stekal, nebudu, kašlu na to. Já mám backup, no, tak asi já možná přejdem na ten bot a... Já mám smoke, hej, pojď si ten bot. Hej, backhand na to. Oh, to se zakazuje. Aha. Média, média. Já mám učko, chceme. No, já ale nie, bez kudu, já bych šel kudu ten bot. Ale já tam musím dojít až stopu, jako, tak to bude kudu. Dívej, s námi, nám dáme smoke a rychle pušeme. No, tak já tam jdu. Bejte sem někam, ne? Mohli by se nezabít na minu, podle mě, ale... Mm-hmm. Mohli, oni to chcou pušnout, co? Je tak go mirana a on se zavěří. Tu, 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 možná muž? Jo. Někdo zrušit? Jo, to. Nice. To co, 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 jo, kámo. Jo, ty jsi ho dobře zachránil, kámo. Já jsem myslel, že to stihne, ne, sorry. Ne, Feďo ho zachránil. Ne! Feďo, proč do píči? Ach jo. Nečekal jsem, že to nestihnu o mili vteřinu. A takhle, když mu chybilo na ty vole jeden rajce, tak jsem vůbec nemusel. A já ještě pečo na mě utočím. Si klikl na creepa. Zrovna, zrovna zabít to Londrida bylo to největší, no ale... Jdeme tomu. Tak ho zabijem teď. Dlouho. Boha. Mekáč, můžeš mekáč? Nemůžu, vteřina. Dík, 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 dík. Pojď, zachránil jsem. Ne, ale proč je potřebujete? No, vidíte to, hej, ale dát support, no. Však říkám, v pohodě. Faily se dějou občas. What's wrong with you? Oh fuck you. Saju. Podáme to, tam jsou creepy. Hmm. The enemy's middle barracks. Máš má helmu? Má, Marka? Tam? Čo má můj helmu? Confirmed. The enemy's top tower has fallen. There. The enemy's top barracks has fallen. Jak mlátí ten chemista, ty. Na strana, jo. Jo, no. Má nervu dlouho. Ne, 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 nech mě. Dlouho, šichtu má. Excuse me, but your bottom tower is under attack. Kurva, nevěř. Nějaká malá není? Není. Chlapi. Nemáš šípec. Já jsem tak dobrý. Díky, Martas. Ano, že nejseš. Chlapi, pojď ku mně, dám vám mamu. A mě už není ostatní krv. Co je? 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 Co si jako myslí, že nepostáně přežije, nebo co ty vole? Lolo. To, co to na mě zkoušel, ty? Amatér. To je tak dobrý pocit, když použiješ jeden spell a obou towerkám ubere čtvrtku. Ta fogna je dobrý hero, no. Vtipnej, no. Napínám BKB na to. Na lavak jsem to dočil. Why do I see? let's say it was okay draft. Invis arrows. Lol. Whatever, guys.